Tak, Alm Trail. Nebyl. Šli ho tam. Jo. Konečně bude pršet, veď? Takže my jedeme tamhle teďka do té bouřky. Tamhle jedeme. Ty se bojíš blesku? Nebo to, že já hodně před spaním si pouštím takový ty videa o kvantový mechanice a těchto věcech. Z nebe teda padá skondenzovaná voda ve tvaru, došlo prostě k tomu, k menší míře entropie, takže vlastně jakoby ta hmota už není kapalná, ale tuhá a to padá. To je v závislosti na tlaku a teplotě. Tlak a teplota to jsou jednotky, které spolu velmi úzce souvisí. No a tím pádem sem dolů padá teda voda v podobě pevných kuliček. Takže zjednoduše pro naše diváky padají kroupy. Padají kroupy. Padají kroupy. Já bych chtěl říct, že Trail 87085, pro ty, kteří se na to budou koukat a zvažovali by třeba, že sem přijedou s rodinou nebo s partou kamarádů. S rodinou bych nejel Trail 7085, jedině, že by tvoje přítelkyně byla třeba Valley Hell. To bych ti nepsal, ty vole. Prostě musel mít nějaký problém s očima, ale s partou kamarádů by to bylo moc dobrý. Jakou máš? Original taste. Aha. Já jsem chtěl Patrici. Patrici jsme měli včera. Patricie byla sladká, ale byla vůči mě dost chladná, což se mi nestává. Tak ty vole, se na mě podívej, nemůže vůči mě být žádná chladná. To se říká plešatý, vole, s vousama jsou sexy. Pozor, jo. Ten test té plešatosti spočívá v tom, že tam by se měla vytvořit taková milimetrová. No, tak zkusíme víčko od piva příště. To bude pohodě. Ale rozhodně na to nezapomeňme, aby naši diváci věděli, že to není mýtus, že to není hoax. A pokud to nepůjde ani s víčkem od piva, tak chemtrails je pravdivá věc a jak to na mě napadalo, tak mi slezly vlasy. Úplně. Ale pokud to tak nebude, tak to je hoax. No, hej, kluci! Botaniku. Co tady děláte, vole? Máme ty stromy. Tady roste kola na stromě, vole. Tady padají pingpongový víčko, jako. Ty vole.
Já už jdu z toho, ty vole, za triko. Až budu jezdit vole s Ondrou a on bude říkat skurvený mokrý kořeny. Ale už zaplatil ten bike park ticket, takže musí jezdit. I na těch skurvených mokrých kořenech. Juhu! Ondro, jedeme nahoru! Takže lanovku hned pro nás, co jsme dali nahoru zavřeli, vyvezli jenom nás nahoru a tady asi 3 lidi dolů. Bouřka začíná. Ježiši. Ty pičo. Krásný kombi. Já. Finále bude, ty pičo. Pičo. Krásno Pavlova. Tak to se poseru, to je bomba. Kámo, dobrý. Co je? To je totální prasapa, ty vole. Ty králo. To víš, že jo, vole. Ještě chvíli budu, vole. Dej mi 10 minut, vole. Píšu závěť, vole. Ty pičo. Jedem, vole! Už si brzí, vole! Tak to je top, kámo. Nazdar. Pusty brzdy, pojď. Pojď, dávej! Dávej! Kámna. Hej! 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 Si dal chicken wing, mám pocit, že to bylo možná lepší než ta vaše. Jo, že to vypadalo, že tam byla taková šikana z kořenů. Tady je hezky. Jo, a ty jsi si jistý, že máš to správně? Ne.
Tak takováhle jízda, to je přesně pro mě tempo. Dobrá hrana. Takže prasopal. Ráfek, vole! Ty seš ráfek, vole! Pičo, vole, co to mám po... Oh, wow. To nebyl. Ty vole, blázne, vole. Za tebe je to vždycky lepší, vole. Kort ty jumpy, vole. Tak to ty vole za mnou, já 2 přeletěl někam do... Já taky, jedeš.
vždycky na těch výhledech zpomal klidně. Dobrý. A kuťátko, to je do nemocnice. Náskoky do těch dobrých trásů. Ale jinak je to paráda. Sami. Výborně tady trošku vybrzdí. Ještě mi hází klacky a hned tak kořeny mokrý. Nebo Libore, přesně, počít se. Pěkně Libore, pěkně, výborně Libore, já jsem mám radost. Nepřepálit. Ty piču, tak teď se máme všechno. Kouzačka. Žůrky hlavně prosím tě nespadni. Ty natáčíš video? Proč nemáš nic košíčku medvídku? Já počítám, kolik mi budou stát borůvečky. No já bych chtěl tuhletu karamelovou ještě jednu teda. No a já si klidně dám teda tady tuhle tu... Počkej, tak to nevychází. Pro našeho přítele, no, čurák štětec, vole, mladej. Tak kdybychom udělali nějakou sbírku, tak je to 1,30 euro, tak co to je? To je nějakých 32 korun. Tady krevetí, kuřecí, akorát by si nemohl dovolit teda 2, jak to dělal na Gajskopu. Dal by si jenom 1. Mohl bys s náma tady jezdit? Asi ne na lanovce, ta stála 60 euro. Jako hladem by neumřel. Vyměníme ti tu čínský polívky za tričko. Tak jsem měl nejradši písmenkovou polívku. To mi vždycky říkala babička. Kubíčku, a co je tady za písmenka? Písmenková polívka. A je levnější. A je jí víc. Tak ráda pro tebe.